Krásný večer. Dneska vás moc zdravíme v takovém krásném jarním počasí. Už tu u nás začíná rozkvétat, probouzet se. A tak jsem zvolila takové docela téma, které si myslím, že je k tomu jarnímu období jak stvořené. A to, jak v sobě podpořit ženství a více se zaměřit na tu ženskou sílu, péči o sebe. Děkuji, že se k nám postupně připojujete. Určitě nám napište, jestli nás dobře vidíte, slyšíte, snad se nebudeme moc. Bude v pohodě. Uvidíme se, uslyšíme. Takže, tak já vás nesám. Tak jo, krásný večer, už máme první diváky. Já vás dneska všechny vítám u tématu, jak v sobě podpořit ženství a pozvala jsem na toto téma od Vendu Kocianovou. Vítej, Ahoj. Vendi. Děkuji Adelko za pozvání. Toto Jo, téma ráda se ptám. velmi blaží, protože dlouhé roky všichni říkali, jak já jsem muž, takže těší mě, že se mohu účastnit tady takového hovoru. Tak víte, já se možná trošičku přesunu, kde budu mít lepší signál, ať nás taky dobře uvidíte, uslyšíte. Tak se trošičku pohnu teďka, myslím, že to bude lepší. No, trošku se mi sekáš, takže kdybych náhodou nereagovala, tak jsem neslyšela Jasnačka. otázku, Jasnačka. Jo, já si myslím, že už to bude jenom lepší a lepší. Tak jo, tak já ještě jednou všechny vítám. Už máme 6 prvních sledujících. Vítejte. A já bych si na začátek ještě představila. My vysíláme vlastně ve skupince nehormonálka.cz a nežijeme bez HA, do které chceme takhle zvát ostatní ženy i muže k tomu, aby se více dozvěděli o dalších metodách antikoncepce, nejen o té hormonální, protože si právě myslím, že i tohle téma má hodně společného s ženstvím a že je důležité se zabývat i o ty jiné metody antikoncepce, než o tu hormonální, které nás naopak můžou k tomu ženství více posunout a přiblížit. Proto jsem moc ráda, že nás dneska sledujete. A já vám ještě představím Vendu tak, jak jsem ji vlastně poznala první já. A to, že se k nám přidala, že jsem ji vlastně oslovila k tomu, aby se stala autorkou příběhu v knize Život bez hormonální antikoncepce, který se mi podařilo před 2 lety vydat v knižní podobě. A jsem moc ráda, že Venda v něm má svůj příběh, i když bych nechtěla být v její kůži, když tento příběh prožívala, protože je hodně silný. A myslím si, že i jí vedl svým způsobem k tomu, kde je teď a jak se vlastně o sebe jako o ženu dokáže postarat. A tak si to aspoň myslím, to je můj pohled. A teď už bych dala slovo Vendi, ať o sobě něco řekne, představí se a třeba rozvinej tento příběh, uvidí. No, tak jo, určitě, určitě děkuju. Pro mě to byla velká čest být jako účastna tvé knihy. A musím se přiznat, že jsem ji teda ještě celou nečetla, ale neustále jako poskytuju lidem. To je super. To si povědomí, že život bez hormonální antikoncepce je možný a je, řekla bych, mnohem snazší. A co bych řekla o sobě, jak jsem ti řekla na začátku, nesnáším představování, ale jsem, nevím, jak bych to dneska nazvala, jestli terapeutka nebo koučka, nevím co, prostě přijdou ke mně lidi, kteří mají nějaký psychický, zdravotní problém, nebo se jim nedaří ve vztazích, nebo se jim nedaří s vlastníma dětma, s rodičema, vlastně s čímkoliv mě osloví, i s hledáním svého poslání, s tím, že jim to nefunguje v práci, chodí se za mnou opravdu s naprosto všemi životními tématy a vždycky přijdeme na to, nebo vždycky, téměř vždycky přijdeme na to, kde vznikl problém, kde je vlastně ten úzel na tom našem, velmi jednoduchýma metodama jim pomůžu to rozuzlovat a strašně mě těší, když lidé třeba poprvé pocítí lásku k sobě, jo, už během konzultace, když pocítí třeba ten pocit, jaké to je být zamilovaný. Zjistí, že jsou zamilovaní a na konzultaci zjistí, ty jo, teď to vůbec není pravda, teprve teď vím, co to je. Takže abych to řekla zjednodušeně, přivádím lidi k sobě samým, protože mám za to, že máme plnou odpovědnost za to, co se nám v životě děje, jaký jsme sami
příběh, jaký jsme si vybrali herce do toho příběhu a nemůžeme se vymlouvat. A já jsem specialista na to, že i v tom nejvíc negativním najdu vždycky jednu pozitivní věc a rozuzlím to, proč se to stalo a proč to je hrozně dobře, že se to stalo. A to mě moc baví. No a pak samozřejmě, protože konzultaci bych nestihla tolik, tak dělám semináře. Velmi oblíbené na téma sebevědomí, kde začínáme úplně od začátku, jak od narození rodiče až po vlastní smrt, znovu narození. A tak je to takové velmi komplexní. A mým, aniž bych to jako plánovala, tak lidi ode mě a ze mých seminářů odcházejí zamilovaní. To jsou nejčastější zprávy potom. Lásku, jsem zamilovaný, zamilovaná a cítím naději. Tak asi jsem taková, aniž bych to o sobě tušila, nebo tvrdila, jsem zřejmě nějaká nositelka lásky. Takže to je asi o mě. A co se týče té hormonální antikoncepce, tak mám pokračovat v tom příběhu, Adelko? Záleží na tobě, jak to vnímáš. Mě by spíš zajímalo, jestli třeba to bylo pro tebe takový, jakože jeden ze zásadních kroků k tomu více se věnovat vlastně sobě a více vlastně pečovat o sebe i o to své ženství, které jsme tak dneska tady pojali, že se o ní budeme bavit. Upřímně, u mě to tak nebylo, ale byl to samozřejmě zásadní krok v mém životě pro to, abych vůbec byla schopná žít. Protože jak píšu v knize, tak vlastně hormonální a migrény, které jsem měla zhruba od 12 let. A když má někdo migrénu, já to vidím u klientek svých denně, ale teď mluvím o svém příběhu, tak je to, konám na sebe velký tlak. Z jakého důvodu ho na sebe konám? Pravděpodobně z nějaké nedostatečnosti, sebe sama. A u mě to bylo potlačená nenávist sama k sobě v důsledku zneužití vlastně mým dědečkem v 5, 6 letech, na co jsem úplně zapomněla. Vůbec jsem to neměla ve svém povědomí, úplně vymazáno. A vlastně tento příběh se mi zobrazoval těma migrénama, jo? Takovou tu vnitřní bolest. Netušila jsem vůbec nic samozřejmě do té doby. A protože antikoncepce je potlačení ženství, a už samotná ta migréna a taková s tou aurou, kdy nevidíš, jo, kdy máš a tak je potlačování se, anebo velký tlak, to je vlastně stejné, tak ta antikoncepce mi vlastně pomohla v tom, že mi ještě zvětšila to potlačení. Jo? Každá antikoncepce z mého pohledu, cokoliv, co si říkám do vadiny, nebo cokoliv, co beru proti početí, abych jako utlumila svoji dělohu, tak je smrt pro moje ženství. A v tu chvíli vlastně ta antikoncepce mi pomohla to potlačení ještě zvětšit. A dopadlo to tak, že vlastně z migrény se dvakrát po sobě, nebo teda dvakrát se mi stala jako mrtvice. Ale než jsem vždycky dojela do nemocnice, tak už to bylo relativně v pořádku. Nebyla jsem vůbec jako schopna přemýšlet, nebo ještě jsem kulhala. Ale vždycky nějakou tu hodinku, 2, 3, než jsem se dobelhala k telefonu a dokázala jsem tam jako říct někomu, co potřebuju, tak prostě to byl mrtvičkový stav. A tehda si pamatuju, pan gynekolog, zřejmě velmi osvícený, měla jsem štěstí, když jsem mu to popisovala a řekla jsem mu, tak mi řekl, okamžitě přestat brát antikoncepci. Okamžitě. S čím jsem přestala a bylo po migréně. Od té doby měla asi jenom jednou, ale slabonkou a vím, že to bylo vlivem takových těch planetárních působení, jak teď byly velmi silné dny, tak jsem věděla, že to je prostě působení tady toho. A co ale na tom bylo zajímavé, že neurolog mi to napsal do papíru, v žádném případě neužívat hormonální antikoncepci. A když jsem s tímto přišla ke svému gynekologovi, tak on mi řekl, tak dáme nějakou slabou, ne. A nebo dáme jenom to tělisko, to působí lokálně. A za každou cenu jsem mi snažil tu antikoncepci napsat. Já jsem se na něho teda podívala a říkám, pane doktore, já nehodlám kvůli vám chcípnout, protože to natlačit. A on, ale to se nám nic nemůže stát, prosím vás, to působí lokálně. Dneska už samozřejmě vím a jsem velký odpůrce tady toho, ale jsou ženy, kterým to doporučím, protože oni tak lpí na tomto způsobu ochrany, ale tak jako až křečovitě hystericky, že říkám, radši než být celý život, zbytek života ve stresu a stresovat své tělo tím, že otěhotní,
a stresovat ho třeba následně potraty. Radši si tu antikoncepci dej. A říkají sama sobě neustále mantry, že je to v pořádku a tomu tělu to dělá dobře. Myslím si, že to jde, ale jinak samozřejmě, když můžu, tak jsem velmi ráda, že někdo, už spoustu klientek mi přestalo užívat hormonální antikoncepci a já jsem za to strašně šťastná. A když vidím ty změny po pár dnech, co to s něma dělá, tak haleluja. A děkuju hlavně tobě, každý den ti žehnám, že to lidem takto zprostředkováváš a hlavně, že můžu na tebe obracet, jo? Protože já tolik informací třeba nemám, tak je obrátím na skupinku, obrátím je na stránky a jsem velmi ráda, že mám kam. Děkuju moc. I díky tobě přišlo spoustu lidí do skupinek a myslím, že se téma tak hezky šíří dál a zase lidi přicházejí i na jiné metody, které si myslím, že je to nejdůležitější, že mají hlavně ten přehled o tom. Jasně. A můžou si vybrat. Neexistuje jedna možnost, ale je těch možností samozřejmě spousta. Takže pak záleží na každém, jak se pro to rozhodne. Tak moc děkuju, Vendi. Tak a teďka už bych se asi obrátila více k našemu tématu a to, kdy ty jsi vlastně sama takhle začala asi vnímat jako sebe sama, no, jak to říct, to ženství, jako, kdy bylo tak jako víc, že jsi připadala jako více jako muž a už ti to nevyhovovalo vlastně, protože spoustě ženám si myslím, že to vyhovuje a že to vlastně je svým způsobem pro ně v pořádku. Jo, takže... Určitě, jestli je někdo spokojený s tím, že se projevuje více mužsky pro Boha, a se projevuje, to je každého volba, někomu to může dokonce vyhovovat i v práci, ale jakmile už začne s tím mít potíže, což si myslím, že každá žena s tím začne mít časem potíže, protože ta mužská energie nám dlouhodobě nedělá dobře. Jo? Ona nám zpočátku působí velmi energicky nabíjející najednou. A my si ji hodně často musíme i brát tu mužskou sílu, protože jsme třeba rozvedené, musíme se najednou starat o sebe, o děti, já nevím, hrozí nám nějaké nebezpečí, musíme živit rodinu, jo? Protože třeba manžel zemře nebo odejde. A z toho důvodu je fajn, že si tu mužskou sílu umíme vzít, ale my ji musíme umět taky vrátit. Což byl můj problém. Já jsem hlavně vůbec ani netušila, že bych se měla cítit nějak žensky, nebo že by to šlo nějak ovlivnit. Já jsem se brala tak, jak jsem byla. Chovala jsem se spíš více jako taková ta ráznější, taková ta prostě mluvící, co se více rozumí s klukama. Nosila jsem tílko bílé, do toho roztrhané džíny, vyholovala jsem si hlavu. Jo, asi 16 let jsem chodila asi úplně holou hlavou a připadala jsem si hrozně sexy. A nikdo mi nikdy neřekl, jako vypadáš jako chlap. Já mám tak jako velké rty a tmavé oči, takže já jsem vždycky nějaké ty ženské rysy tam měla. Jo. No jenže neklapalo mi to úplně v partnerských vztazích. Jako. Tamto my jsme byli vždycky dva soupeři. A na základě těch partnerských vztahů jsem začala přemýšlet nad tím, že je něco špatně ve mně. Ale dlouho, asi to, na to jsem přišla fakt až ve 32 letech, do té doby jsem si připadala jako hrozná borka. Prostě, jo? A jsem prostě ta borka, na mě nikdo nemá a chlapi jsou slabosti a já vždycky na tom chlapovi něco najdu a proč je to ubožák, jo? Prostě kolem mě žádní chlapi nejsou a takové ty, víš co, kde jsou ti chlapi, teď já vidím samé chudáky. No holka, tak jsem si dala pěkně na držku, protože jsem zjistila, že za to můžu já. To ti bylo, jejda, to ti bylo prozření. To jsem ani nevěděla, jestli to chci vůbec všechno vědět, jo? A bylo to tak, že já jsem byla jednou těhotná, to se mi nijak nezlepšilo, akorát se mi zdálo, že vlastně v době toho těhotenství se cítím hezky v té zranitelné roli, jo? Že jsem se mohla do toho aspoň trochu ponořit chvilkama. Při druhém těhotenství už jsem si to ponořování do toho ženství užívala více. Nicméně pořád jsem měla potřebu v důsledku zase toho zneužití v dětství ochraňovat se před muži. Pořád jsem měla to brnění. A to brnění si udělá hodně z mužské energie. Z ničeho jiného to nejde. Žena brnění nemá. A jak už mi ty partnerské vztahy, respektive manželství, jak už to tak jako troskotalo a nebylo mi v tom dobře, tak jsem si začala všímat, jak se ke mně ti ostatní muži chovají. Že jsem měla pocit, že mě jenom zneužívají. Tak jako vyspat se mnou, jo.
poblbnout se mnou, posmát se, zajít na nějakou pařbu, nejlepší kámoška, s tebou je sranda, Wendy, jako jo, to šlo. Ale aby se někdo za mě postavil jako partner, nebo aby měl někdo touhu mě ochraňovat, aby se mnou někdo chtěl zažívat i něco jiného, než jenom sex, tak to tam nebylo. A mě to začalo vrtat hlavou, jak je to možné, když kolem mě jsou ženy, které mají partnerské vztahy. No a tak, jak už si položíš otázku v tom životě, tak ten vesmír tě samozřejmě vede krok po kroku. A tak jsem začala zkoumat, každý den úplně vědomě zkoumat, jak svoje myšlení, tak lidi, kteří mě potkávají, co se mě dotýká, jaký mám pocit z mužů. No a díky tomu jsem vlastně se dostala, to jsem už popisovala tisíckrát, ale dostala jsem se k článku o vaginálním mapování, jo, asi o Terezi Kramerové, možná nevím. Bylo to taková jenom upoutávka, bylo tam, že existuje vaginální mapování, protože ve vagině se schovává to a to. Tak já jsem na to peču měla, říkám, cože, jak, jako ve vagině se to schovává. No a teď tam bylo, že mám teda zatím terapeutem a mám tam dojet, a bylo to teda jenom v Praze, a že to stojí tolik a tolik, a já úplně, víš co, z té Ostravy, no skoro z Ostravy, si říkám, jak já prostě budu jezdit do Prahy. Vysolím za to tak desítku. Nepočítám jít, ne. Vysolím za to tak desítku. A teď já se tam mám jako lehnout před někoho a aby mi sahal jiný a ještě se mám u toho uvolňovat a brečet. No. Adel, to bylo pro mě úplně nepředstavitelné. Hej, do toho nejdu. A dobře jsem udělala, protože u nechci říct, že mnoha žen, ale já to považuji samozřejmě skvělou metodu. I to, co dělají terapeuté. Všechna čest jejich práci. Jenomže jsou ženy, kterým to nepomůže, potom jdou ke mně. Oni si tak jenom prožijí retraumatizaci zážitku, jo? Že jakoby se znova nechají znásilnit tentokrát terapeutem. Jo? No a co se ale stalo, jak jsem se dostala k tomu svému ženství? A tak jsem si řekla, pane Bože, jestli je to moje vagina, moje traumata a moje problémy, tak já to přece ze sebe dostanu sama. Já na to nikoho nepotřebuju. No a najednou mě to vedlo, vedlo mě to způsobem, který je téměř totožný se způsobem těch terapeutů, kteří to studují jako za drahé peníze, takže když to teďka porovnám s klientkama, které už tam byly, tak mi popisují, jo, to je přesně úplně to stejné. A na základě toho jsem vlastně napsala e-book o vagině, kde to přesně popisuju i s celým svým příběhem. No a holka, dív se, prostě mě to pomohlo. Přišla jsem si na to obrovské trauma z dětství, najednou mi to všechno seplo, celé jsem si to prožila, celé jsem to pochopila, uchopila a v tu chvíli jsem poprvé v životě přišla hluboce sama k sobě. V tu chvíli poprvé jsem cítila svoje tělo. A proč? Protože vlastně v důsledku nějakých traumat, a to může být bítí, může to být sexuální znásilňování, nebo osahávání, nebo jenom nevhodné poznámky, jo? Jsi moc dostá prasitě, viděla jsi, jak vypadáš, a když to je jako stabilnější, tak to způsobuje sexuální potíže. Může to být šikana, může to být vlastně nějaké sebepoškozování, to nemusí být jenom to, že tě někdo znásilní. Tak na základě toho vlastně ty si uzavřeš první čakry, jo? Jednička, dvojka, prostě oni se vypnou, jsou nefunkční. A já jsem se díky tomu vaginálnímu mapování vlastně ty čakry rozjela. Takže jsem mohla cítit nohy, mohla jsem cítit kořeny, mohla jsem cítit zem. A bylo to nádherné, protože jsem najednou začala vnímat přírodu, svůj dech, svůj tep, úplně. Ta moje vagina se mnou hovořila, to břicho začalo fungovat. Jestli jsem do té doby myslela, že zažívám nějaký orgasmus, no tak to vůbec, jako to jsem si fakt myslela, že to je orgasmus. Rozjelo se mi opravdu celé vnímání mého těla. A bylo to překrásné a totálně mi to změnilo život. Změnilo mi to náhled na sebe samou, zvedlo se mi obrovský sebevědomí a věděla jsem, že jsou věci, které už si nenechám nikdy líbit. Automaticky mi to nastavilo hranice a byl to obrovský zlom v mém životě. No a potom samozřejmě jsem pracovala dál už na takových těch bočních, harmonie, dej se dokupy, vnitřní muž, žena, vnitřní dítě, že něco takového existuje. A díky tomu jsem vlastně dneska tam, kde jsem. A velmi zjednodušeně to předávám druhým. To je krásné. Takže u tebe to bylo vlastně skrz to vaginální mapování. Úplně přesně. Nevím, jak to mývají ostatní,
Potom ještě musím říct, jako samozřejmě, když mě potom do života přišel partner, který mi dával krásnou, nebo dává jako krásnou, láskyplnou pozornost, vnímám nějakou ženu, ale až vlastně mohl to dělat až ve chvíli, kdy jsem já sama sebe začala vnímat, ale on mi to dal zvenčí najednou. On mi tu pozornost dával zvenčí z pohledu muže, tak to mě dostalo zase další level, to ženství. Úplně o obrovský kus. Že najednou tam byl někdo, komu já můžu důvěřovat, jako já se můžu schoulit, komu já můžu říct cokoliv, aniž by mě soudil, kdo mě vidí, kdo mi i po probuzení řekne, ty jsi prostě krásná, miluju tě, vážím si tě, vidím, co děláš, někdo, koho rozpláču, jenom tím, že držím v ruce miminko, ale se mi cítí lásku. Víš, a takový muž po mém boku opravdu mi otevřel zase srdce. Celé otvírání srdce, že? Celé. Celé ženství je o otvírání srdce, o ničem jiném. To si taky myslím. Myslím si, že u různých lidí to můžou být právě různé příčiny. U tebe třeba to vaginální mapování, u mě to opravdu bylo to, že jsem vysadila antikoncepci, takže to byl pro mě takový velký zlom taky v životě. Samozřejmě mám klientky, které když vysadí antikoncepci, tak zjistí, kdo jsou, že se opustí partnera, zjistí, že baví úplně jiné věci, že jejich tělo funguje úplně jinak, že mají emoce, že mají daleko větší sexuální apetit, než měli předtím. A vím, že se jim dramaticky mění život. No, zpočátku se jim to nemusí líbit, protože najednou začne od nich odpadávat to, co vlivem antikoncepce tam bylo neprávem, že? Než se ten život zase dá dokupy. Takže já to zase vidím u jiných žen. Super, děkuju. Vendi, a ještě něco, co ti takhle pomohlo v tom, aby ses více nalezla? Co třeba následovalo potom vaginální mapování? Jak jsi zase začala dostávat více a více hlouběji k sobě? Po jaké metody jsi zvolila asi takhle? To jsem použila vlastně tu metodu, kterou zase říkám na všech svých seminářích, na všech konzultacích, kdy jsem zjistila, že mám ty dvě polarity, vnitřního muže a vnitřní ženu. Jo. Díky ním jsem zjistila, jaká já to vlastně jsem a jak na mě ti muži vlastně pohlížejí a že já se jich vlastně bojím a že já pořád jim beru sílu, protože jsem ji brala k tomu vnitřnímu muži. Neustále tam docházelo ke konfrontacím, takže já jsem fakt jako velmi poctivě jsem každý den harmonizovala tady ty dva ve mně, ty dvě polarity. Jo. Prostě vědomě jsem s něma rozmlouvala, vědomě jsem je usmířovala, vědomě jsem s něma komunikovala a bylo to tak krásné, zrovna včera jsem měla klientku a to bylo tak pěkné, kdy volala, možná dneska poslouchá, kdy mi volali jsme si takhle taky přes počítač a když jsme srovnávali vnitřního muže a ženu, tak ona najednou začala plakat a ona říká, bože, to je tak krásné. A já říkala, a to je ono, to je ono. A ona žije úplně totálně zamilovaná, úplně, že pocítila najednou tu lásku a že tam, že říká, já celou dobu usiluju o muže a já ho vlastně mám, celou dobu ho mám a úplně museli jsme tu konzultaci i ukončit dříve. Já říkám, já už tě v tom nechám, doprožívej si to, úplně se tím nasákni celá a tohle předně jsem prožívala já, že najednou jsem zjistila, že já toho muže už mám, že já nepotřebuji ho dostávat od někoho jiného a já jsem mu mohla cokoliv říct a já jsem se mu mohla takhle choulit do náručí nebo se mu vyplakat nebo dokonce se s ním pomilovat. Ženy mi popisují někdy, řeknou tak, milovačka s mým vnitřním mužem Wendy, to teda jako byl nářez. Zažívají fakt krásné věci, protože my tady žijeme ve světě iluzí, to celé i na to, na co se sáhne, že iluze. Takže když ty si vytvoříš jenom další iluzi v hlavě, která, ale pozor, není vymyšlená, ona přesně odpovídá tvému vnitřnímu stavu. Ona nejde vymyslet. Jo? Ona musí ji přijmout takovou, jaká je a ona se mění podle tvého vnitřního pochopení. Takže já jsem na základě toho třeba viděla, jak na tom jsem, že když ten můj muž byl prostě chudátek, a to se říká, tak ještě to nemám úplně dobrý, ještě prostě těm chlapům tu sílu beru. Jo, dobře, takže jsem zase věděla, uber, buď více žena. A já jsem se do té ženy dostávala nejprve do té své vnitřní ženy,
Já jsem to nedělala z vnějšku, že bych začala nosit sukně a traty a zapletat si topánky. Jako jo, zkoušela jsem to, ale mě to nikdy nevydrželo dlouho. Ale já jsem tu ženu začala živit zevnitř. Já jsem chtěla, ať tam je spokojená žena, krásná žena, ať je tam bohyně. Ale pozor, vedle ní musí být stejný Bůh, stejně respektující, stejně uctívaný, stejně milovaný, protože jakmile to byla jenom ta žena, tak to bylo zase špatně. Jo? Zase jsem byla více v té mužské energii potom. Takže na tohle já jsem si stabilně každou chvilku dávala majzla. A až se to stalo mou přirozeností, až to najednou už nedělalo takhle a najednou už to jejda, zase je a zase. A začala jsem ten život vést krásně. A můžu ti říct, že od té doby já nemám starosti. Já nemám potíže, já nemám problémy prostě, protože a v jakémkoliv směru, jestli něco přijde, tak to je takový, jo, tak děti, ty mě rozčili vždycky. Ty jako zvláštěně vytáhnou moji vnitřní bestii, až se někdy sama divím. Ale že by mi chodilo z vnějšku nějaké neharmonické věci, ne. A proč taky, když já jsem vevnitř harmonii? Když ten svět mi zrcadlí vlastně jenom můj vnitřní stav. Tak a od tady to tak mám. A zrovna nedávno jsem šla po chodbě a viděla jsem tady ty lidi utrápené a to, my tady jako máme takový spíš lázeňský komplex, teď jsem měla ty zraněné a utrápené a to a jsem říkala, ty bláho, já nemám žádné potíže, já se mám furt jenom dobře. A je to díky mně, vím to. To je hezké. No a když jsme se takhle bavili o tom, o té společnosti, tak co ty vnímáš u nás, že je takové největší mínus? Asi co my ženy děláme špatně, když se snažíme být více ženami nebo více muži. Jak ty to vnímáš? Protože určitě to zažíváš denně, když se tím hodně věnuješ. Jo. Takový nešvar. Všichni mi říkají, že jsem chlap. Já se musím teď víc věnovat tomu svému ženství. A já vždycky úplně se mi zježí vlasy a říkám, pro Boha nedělej to. Hlavně se nevěnuj svému ženství. Když jsi chlap, tak znamená to z pohledu toho energetického, když se chováš mužsky, tak to znamená, že v tobě, já teď na to chystám e-book, úplně to bude publikace, já už to začínám rozpracovávat, možná to bude i kniha, ale potřebuji, ať to jde ven. Tak to, co je potlačené v tobě, ať je to muž nebo žena, tak to se projevuje na venek. Takže je mi jasné, že když se chovám více mužsky a mám takové to zaměření, zacílení, tak v tom případě můj muž potřebuje vyživit, můj muž potřebuje vrátit sílu, ne ta žena. Ta žena tam většinou stojí, bude to obrovská, nádherná bohyně, která vládne celému světu, anebo je to taková ta dominantní bestie, která jako všechno umí sama. Ale tohle není harmonie. Takže ve chvíli, kdy mám pocit, že bych se měla věnovat svému mužství, tak musím se začít věnovat, teda svému ženství, tak se musím začít věnovat muži v sobě. A co to znamená věnovat se muži v sobě? Rozhodně nezačít chodit na ženské kruhy, ženské tanečky, začít nosit více šaty a sukně, na to se úplně vykašlat. Jo. Věnovat se svému muži, své mužské stránce znamená, že abych já byla více žena, tak já musím začít uctívat muže. Já musím mít respektu. Já musím začít respektovat svého vlastního tátu nebo jiného muže ve svém rodě. Jestliže já to mám takové to, chlapi jsou slaboši, chlapi jsou líní, nebo já nevím, chlapi nestojí za nic, já to tam mám třeba stín jenom, tady mám, tak je to špatně. Já neříkám, že já mám úplně muže, prostě když na mě někdo troubí nebo je na mě někdo hrubý, tak taky se na něho zanadáváme, že je to blbec prostě. Necítím k němu hned lásku. Ale dneska už se mužů nebojím. A tím, že nemám tam tu obranu vůči mužské energii, tak poslední dobou se mu velmi často stává, že každý muž, který je v mé přítomnosti, řekne, hej Wendy, já se s tebou cítím tak dobře, já jsem se s žádnou ženskou nikdy tak dobře necítil. A je to právě proto, že já toho svého vnitřního muže mám ve velké úctě. Já se na něj nezlobím, já ho miluju, on někdy mu vynadám, jasně, že mu někdy vynadám, ale zase si to hezky vyříkáme. A abych teda mohla být víc ženou, já jsem to tady vypsala nějaké body,
Takže mám tady uctívejte muže, o tom jsme teď mluvili. Ať si najdeme cestu k těm mužům, ať je neodmítáme, ať je respektujeme jako naprosto plnohodnotné bytosti. Jsou tady proto, aby nás ochraňovali, ne aby nám ubližovali. A jestliže mám vedle sebe muže, kteří mi ubližují, kteří si mě neváží, tak to znamená, že oni se snaží dostat do harmonie s tím mým vnitřním mužem. Oni se ho snaží podporovat. Proto jsou hrubí, alkoholici, neumí si nás jako vzít při milování naplno, protože my tam k ním nemáme tu úctu. Jo? Tak buď to zpracuju si a půjde to, nebo vystřídat, nazdar. Běž, zkusím si to s jiným, protože ty už si mě moc zranil, já už to nedám, už ti nebudu umět tolik odpustit. Jo? Dále, žena, když se zamiluje, tak je vždycky ženská. Aspoň na chvíli, než zapne znova tu obranu. Takže buďte ženy zamilované. A tím nemyslím jenom, abyste byli zamilované do partnera. Zamilujte se do života, do svého pejska, zamilujte se do slunce, zamilujte se do větru, do deště, zamilujte se do chození bez kalhotek, jak vám prostě ten vítr vane. Milujte tady toto, začněte milovat svoje tělo, aspoň tam, kam vás ta vaše mysl pustí. A dovolte si nepovrchní sex. Jo? Žena si vždycky, když se dokážeš u toho sexu uvolnit. No, taková ta, můj chlap mi třeba řekne, mám premenstruační syndrom, takže to mám zrovna teďko, tak jsem taková více jako, jo, vlastně. A on říká, ale ty si lehneš do postele a ty okamžitě zněžníš, zjemníš a jsem tam jenom, nevím, co to mám za reflex, ale v posteli já jsem jenom žena. A to mám spát, jo? Nemusíme se milovat. Ale prostě, jak já si lehnu do postele, tak udělám a jsem úplně princeznička. Takže nepovrchní sex tam sledovat, kdy se snažím ještě příliš držet kontrolu, jo, nad tím milováním. Jakmile tam chci mít kontrolu a jsem příliš dominantní a příliš aktivní, tak to je mužská verze milování. Jako žena být odevzdaná, třeba mít jenom jednu polohu klidně, proč ne? Prostě budu v jedné poloze, jestliže to ten partner vloženě nevyžaduje. A začnu se víc otevírat, měknout, takové to, jo, jak ho do sebe pouštíš. A ne, že tam hlub na něho, poskákat si, udělat mu to tam rukou, tam pustou, rychle přetočit, jo. Prostě to je souboj. To prostě není milování. I když je to fajn, někdy je to fajn, určitě. Tak přestaňte si dělat plány, jestliže chcete být v ženské energii, tak přestaňte že vaším největším plánovacím kalendářem je samotný Bůh, samotný vesmír. Máte v prvé řadě odevzdat Bohu, tím myslím jako energii, ne jako otci Bohu, ale jako té božské energii, kterou máme vlastně sami v sobě. Samozřejmě máme nějaký itinerár, kde si jako dáváme, já no, že zítra mám zkusku, tak musím to vědět, ale abych si plánovala nějak, jako co budu v mém životě, co bude v mém životě následovat, kdy budu mít děti a kdy pojedu na dovolenou. Tak, prostě ne, to přijde celé samo, se to naplánuje. Takže neplánovat, to je velmi mužské. Další věc, kterou ženy dělají, když se snaží být ženské, dělají velkou chybu v tom, že začnou dělat těžké sporty. Takže chodí do posilovny, aby se vytvarovali. Začnou denně běhat, jo? To jsou všechno mužské aktivity tady toto. Jasné, já můžu chodit denně běhat, ale takový ten light prostě režimek, žádné na sílu, žádné překonávání se nebo přemáhání se, nebudu se přemáhat. Takže ženy mají dělat, žena vlastně z podstaty, a to jsem si sakra musela na to zvykat, protože já jsem vždycky měla hezkou, takovou tu pevnou, krásnou postavičku, jo, kde prostě nikde se mi nic netřepalo. Dneska jsem celá měkká, pořád mám krásnou postavu, ale už jsem měkká, už prostě břicho, mám měkké břicho, takže chci být žena, tak vím, že bych měla mít uvolněné břicho. A to zkoumejte při spánku, při tom, jak ležím na posteli, při tom, když s někým mluvím. Mám teď volné břicho, anebo ho jako pořád stahuju, jo? Dýchám do břicha, anebo dýchám jenom. Když řeknu, že mě povol břicho, nadechni se do břicha, tak oni udělají a zvednou si jim prsa. A neumí se nadechnout do břicha. Hrozný problém. Jak já můžu být žena, když neumím povolit tu pánev, když se neumím nadechnout do pánve, když neustále ty své orgány té pánvy, jo, je držím takhle ve vězení, jo, svalovém. A
tím pádem se nemůžu uvolnit. A vlastně i ta vagína to potom drží, celý ten systém, a je to špatně, protože i ona je v sevření. Takže nedělat těžké sporty. Zpívejte si, prosím vás, spoupeně, jestli chcete podpořit své ženství. Jestli si myslíte, že zpíváte falešně, nevadí, dejte si sluchátka, budete mít pocit, že vás druzí neslyší. Takže zpívat si v koupelně, určitě. Choďte bosy, ženy mají chodit boso, spojovat se s tou zemí. Velký problém vnímám v tom, že právě ženy, když se věnují svému ženství, tak začnou hodně ulítávat. Jo, to znamená, začnou se věnovat právě těm tanečkům, sběr bylinek, ženské kruhy, úžasné ženské jogové pobyty, cvičení, ale to jsou všechno věci, které mě oživují od pasu nahoru. A já začnu ulítávat. A co se děje, když ulítávám? To jsou pak sami andělíčci, potřebuju pomoc od karet, od kartáře. Víš, pořád odevzdávám tu moc nějakým druhým osobám, nebo třetím osobám prostě. Pořád tu svoji vlastní sílu někomu dávám. A když já se začnu ukotvovat, tak najednou v tom začne být rovnováha. Že já tu svoji božskou část napojenou na ten měsíc a opravdu napojenou na ty bylinky, na ty menstruační vize, na ty hluboké meditace, na to vnímání svého těla, začnu najednou pociťovat jakoby více uzemněněji. A tohle jsou pro mě ženy, žena, která není uzemněná, tak když na ní sáhne, tak ona se to měkké. Může být i velmi štíhlá, jo? To není o tom, že je tlustá, ale sáhneš na ní a máš pocit, že ona je takové peříčko, taková prostě výlenka, jo? A co takové ženy? Mají problém najít si práci, mají problém vyjít s hmotou, to znamená peníze, mít třeba auto, mít dobré bydlení, nebo když už teda mají partnera, který jim toto všechno umožní, protože je pevný v té hmotě, tak oni se v tom necítí dobře a oni jako jsou takové hrozně měkoučké. A když ta žena začne ukotvovat, ať už za pomocí nějaké třeba, pardon, nějaké terapie, nebo sama, jo, dusáním nohou, chození boso, masturbací, zahříváním si vlastně plánve, to znamená neukotvené ženy, musíte si zahřívat bederní oblast, ať je v teple, jo, zahřívat si nohy a bederní oblast, aby se vám tam právě udržovalo to teplo, tak ty ženy najednou, když na ně sáhne znova, tak oni jsou tvrdé. Jo, ne, že jsou tvrdé jako chlapy, ale najednou cítíš pevnou ženu, maso, svaly, ale zároveň tam samozřejmě může zůstat ta jemnost, ta něha, ale ukotvená. Jo, tak to vnímám jako velkou potíž. Tak dávat si studené sprchy doporučuji, aspoň na spodní část těla. Zase oživovat ty přízemní taky, jo? Ukotvovat to tím. Horká, studená. Nebo ponory do ledové vody, prostě teď na jaře, přes celé léto, na podzim. Úplně úžasné, nádherné zpětí přírodou. Je to krásně se My jsme příroda, my jsme ten cyklus, že? Takže ty ponory, byť se to zdá jako děsivé, tak to zase děsivé není. To vám potvrdí každý, kdo se ponožuje a opravdu máte pocit, že jako vy jste ta matka příroda najednou. Ale zároveň z toho uzemněného pohledu, jo? Ne, že já tady jdu teďko meditovat a ulítnu si na nějakou planetu. To je strašně snadné. Je strašně snadné ulítávat z tady toho světa. Je strašně snadné obracet se na anděly a mluvit s mimozemskými bytostmi a obracet se na ně. Ale žít tady v tom světě, umět to, milovat hmotu, milovat svoje tělo, milovat jídlo, to je kůž. Ta nuda tady, to, že to je to ta práce, to je to umění. Tak, co tady mám? Zkoušejte, jo, to je důležité, zkoušejte, co vás uspokojuje. A to myslím, aby ty ženy nemasturbovaly povrchně. Jestliže žena chce být ženou, měla by umět masturbovat. Mělo by jí to bavit, měla by si na to těšit. Neříkám, že na to musí být závislá, ale jestli ho tak si to užije, to jí stejně časem to nasytí. Ale ženy masturbují povrchně, rychle, jo, už to mám za sebou, dobré, nějaký pocit, rychle stalo. Ale užít si to do hloubky, zjistit, že je moje vagina zevnitř je citlivá, že prostě nemusím jenom rychle se šmrdolit někde a že třeba ten orgasmus můžu si opravdu
ne, že ho vytlačím ze sebe jako hromadě pryč, ale že ho můžu fakt jako rozlít do celého těla a že dokonce po masturbaci můžu ještě nějakou dobu odpočívat a jenom si tak dýchat a užívat si to svoje tělo. Je to báječné, že mi zprostředkává takové pocity. Takže masturbace je u ženy, jak třeba u mužů, masturbace je vybíjející, jo? Jak tam se to spíš moc nedoporučuje, pak, když žena umí masturbovat bez ejakulace, tak u ženy je to nabíjející. U ženy to probouzí její vnitřní život v děloze, její zdroj života. Prokrvuje to celou tu pánev a je to vlastně dobíjet baterek. Je to, já to říkám, že to je takové antidepresivum, že se cítíte prostě pod psa, tak si to běžte dobře udělat. Tolik klientek mi to potvrdilo, že já to dělám třeba mezi prací, třeba vyčerpaná, tak jdu, udělám to a pak jdu jako sluníčko zase úplně. Jo? Že my to máme jako samonabíjecí, hlavně potom krásně záříme, lesknou se nám očička a máme hezkou pleť a prostě celé jsme takové. Tak, a co tady mám ještě k tomu ženství? No prostě ať hledají něco, co je uvede do extáze, ať to není jenom povrchně. Tak, to mám ženství zatím asi vše. Ty jsi to úplně vyčerpala, Vendi, děkuju. Jsem nevěděla, že se dostaneme k takovým tématům, ale super. To se mnou dalo čekat, ale Adel. No, ale to je právě to důležité, protože se o tom nemluví. A myslím si, že je to fakt jako velká škoda, že nevíme to, co nás opravdu dělá spokojenými, šťastnými a že jsou to hlavně ty hmotné věci. Myslím, že je taky důležité si přiznat a nestydět se za to. Přesně tak. Mám třeba kamarádku, která teď začala navštěvovat kraniosakrální terapii, protože potřebovala se vrátit zpátky do svých prvních čaker. Byla úplně neuzemněná. A neznala prostě jinou metodu, nebo vybrala si tuto metodu, že jako to. Ona ona do té doby neuměla fungovat ve hmotě. Úplně prostě ona byla nešťastná tady. Ona se utíkala někde do lesu a neuměla tady vůbec být a říkala, já nevím, prostě co mám dělat, a mi to v té práci nebaví. Nešťastná tady v tomto světě. Sotva se uzemnila ve svých prvních čakrách, ona říká, mě to tady začíná líbit, já opět čekám, co mi ten život zase přinese, já se na to těším, mě to baví, začalo jí bavit nakupování, víš, takové pečování o sebe, o to tělo a tohle je prostě stěžejní, aby jsme byli v harmonii fakt jako v těch všech čakrách, aby jsme neutíkali, neulítávali nahoru. Jo, já to vnímám úplně stejně, taky si myslím, že často ulítáváme, já to vidím hodně často na sobě, takže pak je potřeba se uzemňovat a ať už člověk tomu zvolí jakoukoliv metodu, tak určitě zaměřit se na tu pánev, to je pro nás to nejdůležitější, protože tam sídlí ty naše první čakry a tam je to fakt důležité pro nás ženy se spojovat. Ještě bych doplnila, že je hodně důležité, co si já sama sobě myslím a co jsem takhle vypozorovala, je vnímat svou cykličnost, jak se opravdu měníme v rámci menstruačního cyklu a čím více se vlastně budeme takhle pozorovat, jo, a podporovat jednotlivé fáze, tak tím více můžeme i my sami rozkvést a zase podpořit více to své ženství. Pravda. Děkuji ti za tady toto, protože to bylo taky velký aha moment v mém životě. Když jsem přestala vnímat třeba menstruaci jako to tady je a najednou jsem začala vnímat i tu premenstruační fázi jako úžasnou. Jakože jsem sice úplně sekera, je se ve mně probouzí, ale zároveň jsem mi chodili hlavou úžasné projekty. Tak jako třeba tobě v premenstruačním období napsání knihy, že? Vlastně. Nevidět, že jsi ji poctivě četla, aspoň ze začátku. Jo. A začala jsem vnímat právě skrze menstruační cyklus svoji temnotu, kterou jsem díky tomu začala milovat, protože jsem věděla, že když si ji užiju a nebudu od ní utíkat, tak ona skončí a následuje zase dárek, následuje něco, co mě úplně oblaží, zase další fáze a začala jsem si fakt velmi hezky uvědomovat, jak je to boží být žena, jak je boží prostě každý týden úplně jiná. A začala jsem o tom přesvědčovat samozřejmě i své partnery, kteří zpočátku s tím úplně nesouhlasili, jakože no, má cykličnost, si bez tak vymýšlíte, jenom neumíte ovládat svoje emoce, stačilo by trošku na sobě zapracovat a bylo by to dobrý. Jako při takových větách se mi otvírala kudla v kapse vždycky.
Naštěstí to vždycky dobře dopadlo, že ten muž nakonec přiznal, že hej, jako jo, chápu, věřím, že to tak je, a začal on využívat těch benefitů, tady těch fází, jo. Když má menstruační syndrom, super, on může být víc sám se sebou, on se mi nemusí tolik věnovat, neleze mi do cesty, jo, a je sám se sebou, dělá si něco svého. Mně to nechybí, protože já no, stejně jako tolik nepotřebuju, že pak zase menstruační fáze, kdy on mě vidí zranitelnou, může o mě pečovat, a já jsem prostě, on nechce nic dělat, a on mi chodí a dělá mi čajíčka, lež, ty vařím oběd, jo, odpočívej, já si užívám, že můžu, a že tam je prostě někdo, kdo se mě postará. Nejdej bože, ale skončí menstruační fáze, tak to odpočívací, a on už hned u stolu, tobě už to skončilo, že? Ne, proč? Protože tam zase si užívám tu svoji mužskost. To své zaměření, zacílení, to, že najednou mám v hlavě jenom plány, jenom takové jako tohle stihnu, na tohle mám chuť, tohle dodělám, dopíšu článek, odešlu a stihnu věci za těch pár dní, stihnu to, co bych dělala dvě měsíc, jo? A zase pak jdu, mám ovulaci, to zjistím většinou, protože já to už vůbec nesleduju, ten svůj cyklus. Já jsem ho dříve sledovala fakt jako velmi, úplně krásně, i pomocí toho LadyComp přístroje, abych se orientovala. A dneska ho nesleduju, a jenom to sleduju na těch vnějších znacích, že aha, já jsem si vzala šaty, sukni mám, červenou, jasné, takže ovulace, je mi to jasné, a začnu, aha, už to tak cítím, že už tak koketuju více, a jsem taková jako mazlivější, a pak úplně miluji, jak to najednou přeskočí zase do té menstruační fáze, kdy já se prostě vypnu. Úplně, pom. A můžeš mi cokoliv říkat a já mám pocit, že na mě mluví cizím jazykem. Jo? Třeba ex-manžel. Píše mi SMS-ku zrovna v menstruační fázi první tři dny, takové jako kritické, kde moje mysl úplně stagnuje. A píše mi, čau Vendul, prosím tě, hele, takže v pondělí musím tohle, vezmu si děti do úterka do dvou a udělej tady toto. A já opět, cože? Zavolej mi. On mi zavolá, řekne mi to samé, třeba pětkrát po sobě, a on říká, já tě neslyším, já vůbec neslyším, co mi říkáš. A on, ty to zase máš, a já, jo, já, když to zavolej mi za tři dny. A nebo to vyřeš, ale já vůbec nejsem schopná. Jako odevzdávám svoji vůli, protože nejsem schopná nic jako v tom fyzickém světě pořádného kloudného udělat. Miluju to, opět miluju svoji cykličnost, bože, to je tak krásné, že fakt nic lepší. Už jenom kvůli tomu, jestli bych byla žena, tak je to boží prostě. Je to tak, no a myslím si, že je na nás, aby jsme to právě ty muže naučili v našem okolí, že jedině od nás se to fakt takhle můžou naučit a oni nás zase potom můžou hezky v tom vést, když už to pochopí, protože to mám takovou zkušenost, že to většinou pochopí dříve než my sami. Jo, a oni nás potom vedou takové to. Lásko, už to za chvilku dostaneš, nebo ty ovuluješ. Co? No jo, fakt jo, mají pravdu. A musím říct, že často potom od žen slychám. No jo, ale ten můj by to v životě nepochopil. Tak to pozor, to fakt záleží na našem vnímání a na tom, jak moc věříme my sami sobě v tady tomhle. Protože já jsem kamarádem, mám kamaráda, který mi na tohle vždycky řekl. Sýtě vy ženské, plotně vás dát, jo, tam hlavně uvaž mi, jo, já si koupím, co budeš potřebovat a dej mi pokoj, jo, neotravuj mě. Takový to byl muž. No a potom si našel přítelkyni, o kterou mu začalo jít a chtěl prostě plánoval s ní rodinu. A já jsem mu říkala tady ty věci, jakože dívej, tak vnímej tu její cykličnost, vnímej, že ona je po každé jiná, že není jenom nervózní a protivná, že tam je i něco jiného. A on přišel, já nevím, za nějakou dobu a říká mi, Vendul, já ti musím něco říct. Mám na ledničce to kolečko, co jsi mi říkal, to menstruační. Jo, a holka, od té doby my máme doma svatý klíč. Já si na to dám vždycky pozor, na to, co mám a nemám dělat, a mám svatý pokoj. Takže jde to u velmi zabedněných a zavřených mužů, jde to. Ty jo, Vendi, já bych si s tebou povídala, až dlouho se nám to blíží ke konci, pomaličku ten čas. Tak já bych ještě navázala na jedno takové téma, které bychom mohli trošičku otevřít, a to partnerství. Jak si vlastně ty myslíš, že bychom my mohli podpořit vlastně naši ženu a muži vlastně svoje muže v sobě, aby to bylo takové vyrovnané.
Takže to si myslím, že bychom ještě mohli na závěr zmínit. No, víš co, zase je to to samé. Protože já v sobě budu mít srovnanou mužsko-ženskou energii, tak si přitáhnu muže, který bude mít srovnanou mužsko-ženskou energii. Ta žena je v těch vztazích ten zářič, ta dominance, ta tvořitelka, ta, která tam má vlastně odpovědnost za to emoční proudění, za proudění lásky. Ten muž, tam je jako pevný sloup, podpora pro to, aby ona mohla já to, když to dávám do příběhu takhle alegorického, tak žena, aby to bylo úplně v pohodě, aby to bylo super a takové to vysněné, co máme, žena musí mít to své i zraněné srdce otevřené do kořen, ale úplně tak jako, že tam vidíš ty vnitřnosti, jo? Teď se takhle představáš, ty vnitřnosti a ty s těma vnitřnostmi, s tím otevřeným, rozevřeným, krvavým i bolavým srdcem, se všema těma zážitkama bolestivýma, které tam jsou, takhle chodíš a ukazuješ ho světu. Ale aby si tohle mohla dělat, tak po tvém boku musí být partner, který ho chrání, to tvoje srdce. Nedovolí nikomu, aby mu ublížil. Jsi pro něho vlastně nositelka lásky, jsi pro něho ten poklad a on si tě jako ten poklad chrání. To se ale nemůže stát ve chvíli, kdy já nemám k tomu muži úctu. Jestliže právě zase tatínek, bývalí partneři, nějaké prostě špatné zkušenosti s mužskou energií, někde mi někdo ublížil nebo něco prostě mi provedl, tak já k tomu muži nemám úctu, nemám k němu důvěru. Tím pádem já mu to srdce nerozevřu. A zase, to srdce nejde otvírat najednou. Pro Boha, to by se zbláznila. To srdce se otvírá pomaličku, kousíček po kousku, několik let, klidně desetiletí. A nesmíme na sebe spěchat, ono se kolikrát zase uzavře zpátky, protože nám přijdou zkoušky, aby jsme si uvědomili, důvěřuješ, necháš ho otevřené, nebo ho zase zavřeš. V momentě, kdy se rozhodnu, ano, ne, i přes tu bolest, nechám to otevřené, nebudu ho zavírat, protože fakt jako pro mě třeba nejkrásnější pocit je být láskyplná bytost. Úplně milovat všechny, milovat všechny, to je nejkrásnější pocit, to je jediné, o co mi tady jde, to všechno kolem, čím se tady zpestřuju život. To už je takové, taká sranda prostě. No. Ale já tím, že mám muže, který o mě pečuje, ale našla jsem ho až ve chvíli, kdy už jsem ho nepotřebovala. Takže já třeba doporučuju, aby partnerství mohlo být funkční a třeba ještě partnera nemáte, dovolte si být sami se sebou. Neskačte z partnera na partnera. Dovolte si zjistit, kdo jste, jací jste, co vás baví. Ale jako fakt s láskou, s tím, že jste v tom spokojení. Ne, že ho přetrpíte ten stav, ale jste spokojení v tom stavu, líbí se vám v tom. A dokonce je taková meta, kdy jste připraveni na partnera, jako už úplně tak, jako otevřít se mu, tak je chvíle, kdy si řeknete, je, já vlastně muže nepotřebuju, ale ne proto, že mám k ním nenávist, ale protože jsem tak spokojená se svým životem a tím, co jsem si vybudovala sama v sobě, kolem sebe, že když přijde, tak přijde, bude tady se mnou. Když nepřijde, no tak nepřijde, tak to zvládnu i sama se sebou. A to je fakt jako meta, kdy si můžete říct, jo, prostě teď jsem fakt připravena na vztah. Dokud tohle není, tak stejně každý ten vztah zase bude trošku bolet a budou tam potíže a bude tam prostě něco k řešení a nebude to úplně ono. Ale to nevadí, každý ten vztah nás posouvá. Vztah je nejrychlejší transformátor a děti. Vztah a děti, to jsou takové transformátory, že lepší nenajdete, protože jestliže jste sami a chcete být sami, tak zvažujte, jestli to není útěk, protože být sám pro mě je hrozně snadné. Sám je prostě snadné, ale mít vedle sebe někoho, kdo ti neustále něco zrcadlí, v kom ty vidíš sama sebe, wow, to bolí někdy, to prostě nechceš vidět a nechceš to zažívat. Takže pro partnerství, mít spokojené partnerství je mít spokojený vztah svého vnitřního muže a své vnitřní ženy a být spokojená sama se sebou ve svém životě. Umět se o sebe postarat, umět se uživit. Nemusím žít v nějaké šílené hojnosti. Spíš jde o tu důvěru. O to důvěřu vesmíru, že se o mě postará v každé situaci. A tak to mám. Já jedu jenom tam, kam mě posílá vesmír. To je moje cestovka. Já vlastně sama od sebe nic nedělám. Já čekám, jim přijde, když mi to přijde absurdní,
někdy fakt jako, a teďko mi chodí také absurdní nabídky od vesmíru, říkám, ne, tohle fakt jako, dobře, tak jo, jdu do toho. A vím, že mi to zase něco dá, víš? Mhm, to je super. A na jakou nabídku bys nás pozvala na závěr? Myslíš, že seminář? No, protože mám teďko všechny vyprodané, tak mám volný. Ne, kecám, kecám. Samozřejmě nepamatuju si přesně data, ale třeba partnerský seminář bude teď v Novém Jičíně a co se Prahy týče, tak tam bude sebevědomí, ale to mám volné až 23.6. Do té doby všechno vyprodáno. A velmi rychle se to plní už i ten červen, jo, ten už je to. Ale tady třeba na Severní Moravě volné akce jsou, když se lidi podívají na moje stránky wendulakocianova.cz, semináře, tak si tam najdou akcičky s odkazama. Já si to fakt všechno nepamatuju, omlouvám se. No, ale jasně, tak ani nemůžu. Moc ráda vás tam uvidím. Tak já si tady na tebe napíšu odkaz. Tak, diváci už to vidí. Super, Vendi. A ještě nám prosím tě zopakuj, jaké všechny semináře vedeš? Vlastně v čem se na tebe můžou lidi obracet? Dívej, co se týče osobních konzultací, tak úplně se vším, tam nemám žádné hranice, jo, akorát prostě neobracujte na mě s řešením půjček a multilevely a tak, ne, to neumím, jo, ale samozřejmě cokoliv, jaké téma vás v životě trápí, tak se můžete na mě obrátit, většinou přijdeme na to, čím to je. Často nebo ráda pomáhám lidem s tím jako nalezením vlastního, jako, co mám vlastně dělat a co jim v tom brzdí, že nemůžou se rozkvést, nemůžu třeba udělat správné podnikání, nejde jim to, tak to dělám velmi ráda. Vztahy veškerého typu, jako zdravotní potíže, rakoviny, cokoliv vlastně ze zdravotních potíží. Když to nejde, tak to prostě nejde, jo, ale nevím, jestli se mi stalo, že to úplně vyloženě nešlo. I neplodnost se na mě obracejí samozřejmě a tak. I vlastně s hormonální antikoncepcí taky. Co tam bylo ještě, že na co... Jo, a ty semináře. Semináře dělám vlastně dva. Já jsem měla tři, ale z toho teď chystám spíše tu knihu, bylo to pro mě náročné. Takže mám sebevědomí, je produktem sebelásky, ten je strašně oblíbený, jsou už takový bestseller, už i vlastně v celé Evropě bych řekla skoro. Ne, to přeháním. Slovensko, Čechy, teď Švýcarsko. Takže je to takový bestseller už. Jak v angličtině přednášíš? No, víš co, kdybych měla anglicky, moc ráda bych, ale tam je česko-slovensko-švýcarská komunita, víš, takže mám to tam zajištěné. No a potom mám vlastně partnerský seminář, to vedeme s mým mužem a je to i pro jednotlivce, není to jenom pro páry. Jo, je to i pro jednotlivce, je to takové rozšíření, ukázání toho, jaké vztahy nás čekají, jak v nich umět plavat, jak se neděsit, jak milovat, jak se... Je to vlastně taková nadstavba toho semináře sebevědomí je produktem sebelásky. Já se to takhle asi popsat. No, tam přednášky mám na téma hojnost, peníze, hojnost, jak přivolat do svého života bez přání a kouzel, bez toho ani bych musela dělat nějaké čáry-máry, nebo složit. A teď mám vztahy nové doby a chystám právě vývoj sexuality u chlapců a u dívek, aby jsme to nepokazili jako rodiče. Tak to mám zatím v rozpracované verzi. To je asi všechno. Jo, asi zatím všechno. To, jo, potom dělám ještě menstruaci pro dívky, ale to v nárazově spíše. Děkuju, že jsem se představila, vidíš to. To jde na závěr. Co to jí naučíš? Jo, díky, fakt díky. Moje velké tráma, říkat něco o sobě. Krásné. Dobrý, Vendi, tak jo, náš čas se uchýlil ke konci. Zatím tady máme všechny krásné pozdravy, taky všechny moc zdravíme. A pokud se na nás ještě díváte takhle ze záznamu, tak klidně nám můžete i napsat na náš e-mail a nebo nehormonálka@gmail.com a nebo taky vlastně se podívat na stránky Vendi a tam přímo napsat, nebo i na její facebookový profil Vendula Kociánova, Labušnice života, pokud jsem to nespletla. Jo, Labušnice života, přesně tak, děkuji. Super.
Tak já Dobrý. děkuji, Adelko. Děkuji moc a děkuji všem, kteří se na nás koukali a přeju vám hodně štěstí do života. Já to by taky, Vendi. Ještě něco na závěr, co by si chtěla vzkázat, mě tak napadá. Určitě nebojte se ničeho, je to tady hra a fakt jako dělejte i věci, které jste nikdy nedělali. To je to, co mě posouvá třeba v mém životě nejvíc. Vždycky začnu dělat něco, co jsem ještě nikdy nedělala. A jak říká Pipi Punčochata, tohle jsem ještě nikdy nedělala, tohle mi půjde. Tak jako fakt to jde, fakt to takhle platí. A to mě posouvá třeba nejvíc. Tak doporučuji jako cestu. Tak na závěr se ještě sekáme. Dobrá, tak jo, tak všem moc krát ještě jednou děkuju, že nás sledovali a děkuju i tobě, Vendi, že jsi přijala naše pozvání. Jsem moc ráda, že jsme se dneska viděli a slyšeli. Děkuju moc. Večer. Taky. Tak snějte všechny krásně. Ahoj, děkuju.